Jedno jednoduchý video, jedna jednoduchá otázka. Díval by jsi se na streamy? Nebo dívala by jsi se na streamy? Pokud jo, tak mi prosím napiš do komentářů. <koh> Možná to nějak do budoucna vymyslím. Upřímně přemýšlel jsem nad tímhle s tím, že by jsem začal streamovat, Každopádně časově úplně nevím, kam bych to fitnul, a určitě pokud bych se k tomu rozhodl, tak by to rozhodně z začátku nebyly dýly streamy. Každopádně zajímala by mě vaše reakce, váš zájem a kolik lidí z, va, z vás by to reálně bavilo. A zajímaly by je streamy v mém podání. No a tohle je všechno. A já vám děkuji za pozornost.